Kolegy z nadace Rino z Nizozemska, kteří si pro vás připravili show s názvem Mrazivá fyzika. Korian a Daniel, the floor is yours. Yes. Well, good afternoon, everybody. I'm Korian, this is Daniele, and we study physics in Leiden, that's in the Netherlands. Hezké odpoledne, já jsem Korian, to je Daniel a my studujeme fyziku v Leidenu v Nizozemí. And this afternoon we're going to show you how awesome liquid nitrogen can be. A dneska odpoledne vám ukážeme, co všechno úžasného dokáže tekutý dusík. And this is liquid nitrogen. A toto je tekutý dusík. First, a small warning. Everything that will float over the floor or fly through the sky, just leave it, don't touch it, and we will clean it. Jedno malé varování, všechno, co tady teď vidíte, co se teče po zemi, co je všechno ve vzduchu, nic neuklízejte, nešajte na to, my to uklidíme. Question to you guys. Otázka na vás. How does this look? Can you tell me? Jak to vypadá? Můžeš mi říct? What looks this like? Jak to vypadá? It looks like soda. Like soda, indeed, that's correct. Ano, to je správně. People also say it's boiling water, and that's also... Říkají, že to je vařící voda. Yeah, that's true, but this is not water. Ale to není voda. Water boils at 100 degrees Celsius, Voda se vaří při 100 stupních Celsia. and this is boiling right now at a temperature, normal room temperature. A tady vidíte, že se to vaří teď při normální teplotě v místnosti. That is because liquid nitrogen has a boiling point of minus 196 degrees Celsius. That's very cold. A je to proto, že teplota varu tekutého dusíku je minus 196 stupňů. To je hodně mrazivé. Now Danielle is going to show you exactly how cold this is. A Daniel vám to dokáže, jak to opravdu mrazivé. Yeah. So in here we have liquid nitrogen, and in here just water. Takže tady máme tekutý dusík a tady máme vodu. Tak, nastav ruku. Just water, right? Je to jenom voda, že jo? Je to tak? Ano, yes. So we're going to do the water into the liquid nitrogen and listen very carefully. Tak, teď vlejeme tu vodu do toho tekutého dusíku a pozorně poslouchejte. So we shoot the water into the liquid nitrogen, and you hear like boom, little boom, like pop. Tak, a když jsme tam dali tu vodu do toho tekutého dusíku, tak jste slyšeli takové zvuky jako boom. Let's see what happens to the water. Tak a teď koukejte, co se děje s tou vodou. And we froze the water A my jsme nechali tu vodu zmrznout. with the liquid nitrogen. Korian will show you. A Korian vám ukáže. If you look carefully, you can see that it's not just an ice cube like you may in your freezer at home, but there are little droplets of water froze instantly when they hit liquid nitrogen. Tak a vidíte, že to není takový klasický led, který máte v ledničce, ale že to jsou takové malé kapky. This is because liquid nitrogen is so cold, it's minus 200 degrees Celsius. Je to proto, že ten tekutý dusík je tak mrazivý, tak chladný, minus 200 stupňů Celsia. So the moment the water hits nitrogen, it freezes instantly. Takže když se voda dotkne tekutého dusíku, okamžitě zmrzne. Okay, so, yeah? So now Korian, what happens when I put my finger into the liquid nitrogen? Like that. Koriane, co se stane, když já tam dám prst do toho tekutého dusíku? I am not going to demonstrate that because it's very dangerous. To nebudu ukazovat, protože to je velmi nebezpečné. Your finger will cool down to minus 200 degrees. Váš prst zmrzne na minus 200 stupňů Celsia. Your body will pump more blood to your finger and it becomes red. Then it discovers that your finger won't warm up because it's in the liquid nitrogen. It will turn black, and then you just hit it on the table and your finger will just burst into millions of parts and will fly through the air.
A protože vaše krev stále bude cirkulovat a pak zjistí ale, že ten prst je zmrzlý a když se ho takhle dotknete o stůl, tak on se tady rozletí po celé místnosti. To je černý. Okay, so I told you how cool this is. Is there anybody that will wish to offer his hand for science? Yes? Řekla jsem vám, jak je to studené, je tady nějaký dobrovolník, který se chce obětovat ve jménu vědy. Okay, this brave guy will offer his hand for the science. Just give him a round of applause. Okay, so you can hold your hand like this. Keep your fingers spread, and now I will throw the liquid nitrogen over your hand. Okay, a little bit more. Yeah. Some more? Yeah. No problem. No, you're saying it already. It's no problem. It will survive. It's okay. And this is because of a nice physical effect, which is called the Leidenfrost effect. And that's why his hand is still there. So, applause. Yeah. And now I will demonstrate the Leidenfrost effect by throwing some liquid nitrogen over the floor. And you can just leave it rolling, just don't touch it. Teď předvedeme ten efekt na podlaze. Tak, jenom se nedotýkejte. You can see the drops floating over the floor. Because the temperature difference between the floor and the liquid nitrogen is over 200 degrees, it evaporates so quickly that it will just float over the layer of gas it creates. Tak a protože ten kapalný dusík, máš kapalný pozemní kolega, protože je tak studený, tak hned jakmile se dotkne nějakého povrchu, tak se vypaří. Okay, so we saw that the liquid nitrogen was evaporating. And now, yes, and now Daniele is going to show you guys how much it actually evaporates. Yeah, so we here have a tube and a balloon. And we can close off the tube. So we're going to put liquid nitrogen in here. And we'll see what happens. You see that the balloon blows up. This is because the liquid nitrogen, when it warms up and turns into a gas, it expands. Je to proto, že ten kapalný dusík, když se zahřívá, tak se roztáhne. It expands 700 times. O kolik se roztáhne? Kolikrát se natáhne víc? Ta velikost 700krát. So with the volume of liquid nitrogen of one balloon, we can fill 700 balloons. Tak, my můžeme takto napustit nebo nafouknout 700 balónů. Okay, so apparently we can let balloons expand with the gas created by the liquid nitrogen. So what will happen if we put the balloon in liquid nitrogen? Takže my takto můžeme nafukovat balónky, tím, že zahříváme ten dusík. Tak co se teď stane s balónkem, když ho dáme a vnožíme do toho kapalného dusíku? Okay, so here I've got the basket filled with liquid nitrogen, and now I put this balloon inside. Tak, tady máte mísu s kapalným dusíkem a teď pokládám do té misky. And the balloon is gone. A balónek je pryč. But it's still here. Ale pořád je tady. It's just much smaller. Ale je mnohem menší. What happened is the air in the balloon contracted 700 times. No, co se stalo s tím vzduchem balónku, ten se stáhnul 700krát. And could you come in front? Budeš dobrovolný? Just stand there. Tak stůj tam, stůj tam. And I will show the balloon, and you will have to say if there's a liquid inside. A on ti ukáže ten balónek a ty musíš říct, jestli je vevnitř nějaká tekutina. You shouldn't touch the balloon. Tak, ale nešahej na ně, ano, jenom řekni, jestli tam je nějaká tekutina vevnitř. Okay, so is there a liquid inside? Tak je tam nějaká voda nebo něco? Yes.
Thank you very much. Ano, díky. So he just confirmed there's a liquid inside, Tak, pak právě nám dobrovolník potvrdil, že tam je vevnitř kapalina and that's liquid air. a to je tekutý vzduch. And if I warm up the balloon, A když zavřeju ten balóny, the liquid air evaporates 700 times, ten tekutý vzduch se and, stáhne 700krát and it will explode with the balloon. a pak balónek praskne. That's nice. So, does somebody here wants to take home the liquid nitrogen? Tak chce si někdo vzít domů ten kapalný dusík? There are 2 volunteers. Nice. So, Máme 2 dobrovolníky. Danielle, you make sure they get some liquid nitrogen. Tak Okay. Daniel jde jim na konci show nějaký kapalný dusík. Well, I have a tube here. Tak tady mám trušku. It's really isolated, so it will keep the liquid nitrogen cold. Tak, je hodně izolovaná, takže nechá ten kapalný dusík, bude pořád studený. I have some corks to close it. Tak mám nějaké špunty, abych to zavřela tu trubku a kladivo. And I really trust this experiment. A já věřím tomuto pokusu. It doesn't seem to work. Vypadá, že nefunguje. Well, it seems to be close, but let's see how much liquid nitrogen we have left. Tak, teď se podíváme, kolik nám zbylo kapalného dusíku. Nothing. Není tam nic. I'm sorry, I couldn't take it home for you. Tak, nemůžete si odníst žádný domov. This happens because the liquid nitrogen evaporates and pressure builds inside. Je to proto, že se ten kapalný dusík vypařuje a vevnitř vzniká tlak And the cork just shoots off a ten špunt vybuchne. until there's no liquid nitrogen left anymore. Funguje to do té doby, dokud tam je stále nějaký kapalný dusík. So, Corian, do you know a better way to take it home? Takže Korian, víš o nějakém lepším způsobu, jak si vzít kapalný dusík domů? Actually, I do. Vlastně vím. I've got a very big bottle, so I could put more liquid nitrogen inside. Mám velkou lahev, takže tam můžu dát více kapalného dusíku. And I've got a new cork, but this time I put holes in it, so the evaporated liquid nitrogen can escape. Ale já mám jiný špunt, kde jsou díry, takže ten kapalný dusík může někam pryč. So if everything goes well, the pressure is gone and the cork will stay on, and all the liquid nitrogen will be inside. But I put some tubes in, because otherwise when I would put it upside down, everything would flow out, but now the majority stays inside. Takže jestli bude všechno dobře, tak by měl ten kapalný dusík zůstat uvnitř, protože ten tlak bude unikat. Okay, Danielle is going to fill this up with liquid nitrogen, and I will put this on. Tak, Daniel tam dal ten kapalný dusík a já dám na vrch ten špunt. Cool. So what happened is the pressure builds up, and the pressure, the air comes here, but it can't escape because there aren't any holes. Tak, a co se stane, že tam se vznikne tlak, ale ten vzduch nemůže uniknout, protože tam nejsou žádné díry. So as the pressure builds up here, it pushes down all the liquid nitrogen, which will shoot out of these tubes, and eventually it's empty. Tak, takže ten tlak stejně pošle dolů ten dusík těmi trubkami a ten vypne zase ven nahoru. Takže zase trubka je zase prázdná. Sorry, it's empty. Okay, so we saw the white gas, and here you can also see this white vapor, and well, Máme so tady tu bílou páru. and some question for you guys: what kind of vapor is this? What kind of vapor? What kind Jo, of? jaký to je druh páry, co to je za páru? Is it water? Is it nitrogen? Is it oxygen? What kind of vapor? Je Is this? to voda, nebo dusík, nebo kyslík? Nitrogen. Well, Tak odpověď dusík. if it would be nitrogen, then I couldn't see you anymore.
Because, in fact, the air that we breathe is 80% nitrogen. So if nitrogen would be white, then we wouldn't see each other. Kdyby to byl dusík, tak já bych vás teď nemohla vidět, protože ten vzduch, který dýcháme, tak ten obsahuje 80% dusíku, tak my bychom se tady nemohli navzájem vidět, protože by tady byla taková pára. Okay, so apparently it has to be something else than nitrogen. Takže to musí být něco jiného než dusík. And actually it's water vapor. And to prove that, I've got boiling vlastně water, vodní pára. and I've got some liquid nitrogen over here, and I'm going to put these two together. Tak abych to dokázal, tak tady uvnitř té konvice mám vařící vodu a pak mám ten kapalný dusík. And this, over here you are allowed to touch and to breathe. Tak, They can touch this. tady teď se to můžete dotknout, můžete se dotýkat, můžete to dýchat. So everybody who has touched this has touched the clouds. The clouds outside is exactly this. Aha, tak každý, kdo se toho teď dotknul, tak se vlastně dotýká mraků, protože ty mraky, co máme venku, jsou ve stejném složení. So there we make the gas, water into a liquid in the clouds. Takže jsme udělali vlastně z té páry, jsme udělali kapalinu. We can also make another gas in the air, a liquid. Můžeme udělat ještě i We jiný plyn oxygen. kapalný a vytvoříme kyslík. make oxygen in liquid. Z kyslíku uděláme kapalinu. And I now tell you that there is oxygen in here, but of course there's no reason to believe me right away. So I should prove it to you. Aha, tak já vám teď říkám, že uvnitř je kyslík, ale vy mi nemusíte věřit, ale já vám to teď dokážu. So I'm going to prove to you that this is indeed liquid oxygen by setting it on fire. Tak já vám teď dokážu, že tam je kapalný kyslík tím, že ho zapálím. Because you all know that we need 3 things for a fire. Tak víte, že potřebujeme 3 věci pro oheň. We need warmth, we need a fuel, and we need oxygen. Tak potřebujeme kyslík, potřebujeme palivo, and the first thing was Fuel. palivo, okay. Yeah, wait or something. Fuel. A teplotu, děkuji, díky. So in here we have our liquid oxygen, Tak, tady máme kapalný kyslík. and we here have some fuel. Let's put that Tak, in. tady máme nějaké palivo. And then this is also the warmth we need. A to je také to teplo, které potřebujeme. Nebo tu teplotu. Safety first. Tak, bezpečnost především. So let's see if we can set it on fire. Tak uvidíme, jestli můžeme ten kyslík zapálit. We always say if something stinks, it's chemistry, and biology are just moving particles, not interesting. And physics always goes wrong 10 times before it works. Tak, my vždycky říkáme, že když něco páchne, tak je to chemie, a když se něco hýbá, tak je to biologie, a když něco nefunguje, asi 10krát, tak je to fyzika. As you can see over here, the flame is very high and very intense. Jak vidíte, tak ten plamen je velmi vysoký a velmi intenzivní.
what is happening, the matches that were thrown in are warm, and that makes the liquid oxygen evaporate, which expands the liquid oxygen by 700 times, giving a very high concentration of oxygen and thus the very intense flame. Tak co se stane, že ty srpy jsou vlastně velmi horké a roztahují se 700krát a díky tomu je i ten oheň tak intenzivní. Okay, so we are very busy and we do a lot of things. Sometimes we go on a vacation, and last time we went on the ship sank, and we were stranded on an island, and there we had some wood floated on the island, and we had some nails, and yeah, there was a banana tree, so we could eat bananas, but we wanted to go home, but we did not have a hammer to build a raft. Tak, my hodně cestujeme, pořád někde poletujeme a jednou se nám stalo, že jsme byli na lodi, ale ta loď ztroskotala, zůstali jsme na pustém ostrově, kde jsme měli jenom dřevo a hřebík a banán, ale neměli jsme žádné kladivo, abychom si zbouchali nějaký raft, abychom mohli odjet. But of course, because we are true physicists, we always carry liquid nitrogen with us. Ale protože jsme opravdu pravověrní fyzikové, vždycky sebou máme nějaký kapalný dusy. So, we put our hammer in liquid nitrogen, we put our banana in liquid nitrogen, we can use it as a hammer. Takže my jsme dali náš banán do kapalného dusíku a můžeme ho využít jako kladivo. And the best thing is that when you're hungry, you can just eat the other end of the banana. A nejlepší věc na tom je, že když máte hlad, tak si můžete obrátit ten banán a sníst ho. Okay, and to make physics more spectacular than ever, we are going to end with a bang. Tak. Abychom ukázali, že abychom udělali fyziku ještě spektakulárnější než kdykoliv předtím, tak skončíme jedním velkým výbuchem. So inside here is a basket with normal tap water. Takže uvnitř je tady hrnec s normální vodou z kohoutku. And here I've got a Coca-Cola bottle. A tady mám lahev od Coca-Coly. And this Coca-Cola bottle we are going to fill with liquid nitrogen. Tak a tady tu lahev Coca-Coly naplníme kapalným dusíkem. And as we saw, liquid nitrogen expanded 700 times. A my jsme viděli, že ten liquid dusík se může roztáhnout do 700krát. And this bottle is quite strong. And if I put the lid on it, the lid won't shoot off. It's very strong. So eventually the bottle will just explode. Tady ta lahev je docela silná, takže když bych takhle zavřel s tím dusíkem, tak exploduje. Okay, so here I'm going to fill the bottle with. Takže naplníme lahev dusíkem. We need some more liquid nitrogen. Potřebujeme ještě trošičku víc dusíku. Okay, this is okay? Tak, Yes, thank you. So now I've got this bottle over here. Tak, tady máme lahev. And then here are some A tady mám houbičky. that. So I put the lid on it. As soon as I put it in, you just throw it inside, okay? Tak, dám tam ten uzávěr, až to dám dolů, tak přihoďte ty houbičky. And ladies and gentlemen, that was physics. Thank you for your attention.